BOF! Ano, kámo, já si myslím, že podle toho úvodu si opět poznal, že jsme dneska u další FNAF reakce. Nechápu proč, ale prostě reakce na FNAF animace vás ode mě hrozně moc baví a vážím si toho, mě to baví taky, je to super, takže jste nejlepší konfamily. No každopádně jako vždycky, pokud se slekl, tak dej like na tohle video, no a pokud se nelek, tak ty lajky dej třeba 3. Každopádně dneska jsem si jako vždycky připravil 7 různých animací, dneska tady máme asi 4-3 různý autory. Vybral jsem takový myšmaš z toho, co jste mě psali do komentářů. No ale každopádně jako vždycky taky budu moc rád, když mě tady do komentářů napíšte svého oblíbený autora a třeba v budoucnu na něho zareaguju. Spousta z vás jste mě psali, že byste chtěli třeba nějaký vtipný animace než jenom hororový, takže možná další díl uděláme třeba trošku víc vtipnej na nějaký funny FNAF animace. No a jestli si neviděl předchozí moje reakce na FNAFko, tak je máš teďka tady pravda v kartě, dokoukej je. No a jestli mě ještě neodebíráš, tak zmáš jenom nádherný červený tlačítko jako vždycky, určitě nebudeš litovat. Na můj Icon Family merch máš jako vždycky dole v popisku videa, tahle kolekce už se v životě nebude rozkladňovat, takže objednávej co nejrychleji, protože už tam zbývá jenom pár kousků. A taky tam jsou tyhle. Vakoše! Jaj bože můj! No jako vždycky se jdeme trošku bát. Wow! Ještě než budeme pokračovat s videem, tak bych vám chtěl říct něco málo o partneru dnešního videa, a to je funkce bezpečná platba od T-Mobile. A jen tak mimochodem nikam neodchází, protože součástí své spolupráce je soutěž pro vás. No a cože teda bezpečná platba je? Je to funkce T-Mobile, která vám na mobilu dovoluje platit různé věci bez toho, než byste museli mít kreditku. Což je za mě úplně jednoduchý a super a myslím si, že většina z vás to možná i využije. Mezi hlavní 3 výhody téhle funkce patří, to jak už jsem tady říkal, že nemusíte mít nebo zadávat jakoukoliv kreditku. Všechno to probíhá zdarma, nejsou tam žádný závazky a žádný poplatky a veškeré peníze, které tohle funkci utratíte, sám buď na konci měsíce vyfakturujou, anebo strnou klasicky z kreditu. Takže je to úplně jednoduchý. No aktivace je ještě lehčí a je úplně zdarma. Buď si můžeš rozkrát ten nádherný QR kód, který jsem ti teďka hodil, anebo zavítat dolů do popisku videa na první link nebo do připnutého komentáře a tam už všechno najdeš. No a v samotné aplikaci můj T-Mobile můžete sledovat, kolik jste utratili a nastavit si tam i limity. No a o každé platbě vás taky informuje SMS od operátora, takže přesně víte, za co jste zaplatili. A pro mě samotně je nejlepší to, že tohle všechno funguje na iPhone. Takže úplně jedno, jaký máš mobil, můžeš to v pohodě používat. No a teďka ten slíbený bonus pro vás, ikoňáky a ikoňačky. Pokud tady tuhle službu využijete a nabijete si, já nevím, třeba blbou 20 do nějakého Brawl Stars nebo třeba milovaného FNAFiárka, který mě rádi sledujete, a napíšete do komentářů hotovo, že jste to splnili, tak já za 14 dní někoho z vás vylosuju a dostanete poukaz v hodnotě 1000 korun na Alzu. No a jak víte, na Alze si můžeš koupit skoro cokoliv. Takže já si myslím, že tohle se jenom a jenom vyplatí. Děkuji moc funkci bezpečná platba za sponzorování dnešního videa a zatím se mějte. OK lidi, takže dneska, jak říkám, jsem si připravil 7 různých animací od nějakých random autorů, co jste mě třeba psali. Jako první videjko jsem si tady připravil Security Compromise od Reach Animations, na kterého jsme se dívali minule, protože tam měl ještě nějaký fajnový videjka, ale už prostě se vám nevlezlo do té reakce, takže jsem si řekl, že si na něho zareagujeme ještě dneska. Tady tohle videjko má teda 11 minut, já jsem ho proskipoval, protože tady reálně jenom nějaký kecání prostě s nějakýma týpkama a nějaký ježdění. Nemůžeme tady 11 minut koukat jenom na jednu animaci, protože by o tom vlastně bylo celý video a to nechci. Tady dneska zkusit všech těch 7, co mám připravený. Teď jsem to přetočil na tu část, která mi přijde trošku zajímavá a jdeme si to pustit. Sami uvidíte. Jdeme dát like, jako vždycky ty dej like na tohle video, jestli tě baví další reakce, dej like pro další reakce, jdeme na to. To je nepříjemný. Sirény jsou vždycky nepříjemný, ať už je to cokoliv prostě. A OK, začíná se nám siréna trošku glitchovat. Oho! OK, dobře, tak už asi chápu náhled. Tady vlastně tohle Enarda jste mohli vidět v minulém díle na miniatuře. A já vím, že jsem to říkal i minule, ale tohle je asi jeden z nejvíc terrifying, nejvíc scary animatroniků, co takhle z těchto VHS kazet od těch různých tvůrců jsme viděli. A jak víte, Enard je jeden z mých nejoblíbenějších animatroniků, takže tohle je fakt super. A už minule jsem to říkal, že ten Enard vypadá úplně hrozně. Vlastně úplně husinu. OK. Yikes. OK, tohle je ta fotka z té mediatury, co jste měli na minulém videu. OK, stejně jako minule, tady máme nějaký ten jejich security systém, kde musíte zadat nějaký to heslo. A tady je výpis toho incidentu. Možná, jestli to chápu dobře, tak se třeba v tom lese ten člověk vyboural kvůli tomu Enardovi, že mu nějak třeba rozbil to auto nebo něco takového, protože jsme viděli v těch minulých kazetách, že ti animatronici se i nějak jako poflakovali po lese. Henry, Henry, lidi, počkej, počkej. Henry je jméno toho druhého týpka vlastně z té Freddy Fazbear pizzerie, že jo, byl prostě William a Henry. William potom prostě zabíjel ty děti a Henry mu dokonce mám dojem, že i zabil tu Elizabeth, tu její dceru, která je vlastně v Puppetovi, v Left Team. Tohle bylo nějak asi o Henrym, samozřejmě s normálním FNAF lorem tyhle animace nemají nic společného, je to jenom fanmate, jo, je to prostě od fanoušků udělaný, ale i tak
mega dobrý příběh. Další videjko se jmenuje Autopsy, což v překladu vám popravdě nevím teďka přesně, co by mohlo znamenat. OK, po menší komerční přestávce za zpátky a zjistil jsem, že Autopsy znamená pitva v češtině. To bude hodně zajímavá animace. Nechce se mi, možná bych ji přeskočil. Ne, hele, půjdeme na to, když už jsem to dělal. Každopádně dáváme like, ty dej like na video a jdem se na to společně opět jako vždycky podívat. Nějaký záznam nebo něco, ale nepřečtu to, protože je to tak rozmazaný. Reálně jo, kvalitu mám úplně vymaxovanou, ale 480p je prostě maximální kvalita tohle videa. Ou. Okay, něco jsem zadal. Takže nějaký oznámení z pitvy. Dokumentace. Takže to je zase ten NR, oni ho pitvali. Subject vypadá jako animatronik. Má 7,3 stop výšku, což je tyjo, přes 2 metry, 2,5 metru možná pomalu. Dlouhé ruce. Jo, teď to říkám. Vypadá to, že má přírodní kost, takže ten Enart, který je tady, není úplně čistě jenom animatronik, ale fakt má v sobě kosti. Původ je neznámý. Jo, když do něho, když do těch zubů nějak vrtáte, sekáte, tak normálně krvácí, stejně jako když se třeba u zubaře, že jo. Takový ten jenom decentní obrázek. Bez písničky, bez kontextu, je tam tak jako blikne. Spousta z vás mi každopádně i psala, ať se kouknu třeba na Voltan Files nebo na Backrooms, takže když byste měli zájem i o jiný animace než jenom čistě FNAFkový, nemám problém to natočit, protože i nedávná reakce na Poppy, vlastně chapter 2, jsem třeba extrémně se mi líbila, bylo to v herních trendech. Když jsme ji otevřeli, jakože jeho břicho a vyndali jsme ven prostě jakoby tu prostě páteř, tak tam byla krev vevnitř, nějaký dvě oči. Proč to říká oči dokola? To se mi jde. Okej. Vypadá to, že už nám to začíná zvrhávat trošku tady tahle pitva. Takže o očích jsme se tam moc nedozvěděli. Víme jenom, že má oči, nevíme nic o nich. Nějaký výsledek, nějaký závěr. Bylo rozhodnuto, že to nebylo uměle vytvořené. A že bylo vytvořeno biologicky. Byl živý! Fakt, kámo, tady tenhle NRT je prostě živej, z masa a kostí. Ten mega scary, představte si, že to takhle fakt bylo v tom Sister Location. V překladu jsou tady ty titulky na tom videu a je tady napsaný: nebudeme odpočívat, dokud tě nenajdeme. Nebudeme odpočívat, dokud tě nechytíme. Nebudeme odpočívat, dokud tě nezabijeme. Musím uznat, že tohle byl asi jedno z těch jeho nejlepších. Když jsme se minule dívali, tak tam asi fakt nejlepší bylo to právě, kde byl objevený ten Enar takhle původně. Ale tahle pitva byla moc dobrá. Další videjko, no, název si přeložte sami, jo, a je to teda asi jeden z těch takových těch, jak oni se tam furt snažili vlastně klikat, prostě nějak tam dávali to heslo, ale furt jim to nešlo, tak vypadá to, že teďka se konečně do toho systému dostali, jdeme se na to opět jako vždycky podívat. My tady máme reálně, v těch titulkách, odkaz na něco dalšího. Lidi, hnedka na začátku tohohle videa, když máte zaplý ty titulky přímo přes YouTube, tak je tady nějaký bitly odkaz. Já jsem si to tady zadal a přehodilo mě to na Google Drive, ve kterém je nějaký archivovaný soubor. To je Morzeovka. To je Morzeovka, kámo. To vám asi tady z hlavy nepřeložím Morzeovku, to fakt neumím. Ok, díval jsem se tam jako v komentářích a vypadá to, že nikdo tu Morzeovku nějak nerozluštil, nebo jsem asi neskloval moc přes komenty. Ale to je jedno, to není důležitý, jsme tady kvůli té animaci, jdem se na to podívat. Ale každopádně cením takovýhle secrety. To je zase ta Morzeovka, kámo. To je furt samá Morzeovka. No, oj, nazdar kamarádo, dlouho jsme se neviděli. Co mě to dneska sluší? Okej, beru zpět. Anomálie, zase tady říkají, jo, to jsou všechny ty jeho fotky. Jasně, tohle jsou všechny ty jeho fotky, dokumentace, které jsme viděli v těch předchozích videích, které se staly ty incidenty. Kde jsem? Kde je moje tělo? Vypadá to, že na té pitvě ho možná zbavili těla, že zbyla jenom hlava nebo co. Ale nějak cítím, jsem s tímhle v pohodě. Hej, tam hrozně přijde jumpscare teďka, to je nějak moc potichu podezřele, to se mě nelíbí. Prosím, odpust mi. Asi v klidu?
A jsme bez jumpscaru. OK, evidentně to bylo všechno. Teda musím říct, že Rich Animations je výborný autor. Už minule, když jsme se dělali animace, tak jsem vám dal odkaz na jeho kanál. Takže doufám, že jste to šli podpořit, protože pokud stále ne, tak ještě jednou říkám, běžte. Spousta z vás mě i doporučila tohle videjko od Memebera, na který jsem se ještě nepodíval, a je to Learn Your Colors MP4, nauč se svoje barvy. Jdeme se na to podívat a schválně. Memeber je výborný autor, takže od něho ta laťka je hodně vysoko, takže očekávám, že to bude opět jako vždycky dost dobrý tady toto. Starring Chica the Chicken! Sluší ti to, Chico? Jo, dobře, tak to už se glitchuje dřív, než jsem čekal. OK, tak já jsem zapomněl, že vám má tady tyhle modely, Memeber. Kamo, proč ten cupcake vypadá takhle? Prostě to je hrozný. Ahoj, chlapečci a holky, já jsem Chica a tohle je můj Mr. Cupcake, kamarád. Slyšel jsem, že někdo z vás neví barvy. Takže chicken vám pomůže. Oj, tak to hádám, že bude asi Susie. To dítě, který je samozřejmě jako vždycky narvané v Chice, to už jsme tady několikrát měli. Hlavní 6 barev. Takže základní 6 barev, William Afton. Vidíte ten obličej tady? Protože jo, červená, oranžová a potom já chtěla říct, že jo, fialová a místo toho je tady ten jeho obličej, to je tak dobrý. Už bych prostě tohle video doporučil, to je úžasný. První barva je červená, další barva je oranžová. A nejradši mám pomeranče. Tak dobré. Tak výborné. Oj. Kdo to tady je? Mě stále udivuje, že i když už těhle animací mám nakoukaných, tyho snad já nevím kolik, 30, 40, 50 možná i, to mě to stále dokáže znepokojit, protože každý ty animace jsou trošku o něčem jiným. Dobře, oranžové jsou mrkve, dýně, basketbalový míč a dokonce i moje pusa je oranžová. Žlutá je moje nejoblíbenější barva, protože jsem žlutá. Banány, slunečnice a Golden Freddy. Tak to came out of nowhere. Okay, tak to přišlo mega random teda. To mě nedošlo, že vlastně Golden Freddy je prakticky žlutej. Okay, dobře, už mi prostě tohle video doporučili. To bylo fakt dobrý. Další video se jmenuje peklo.mp4, to zní moc hezky, jdeme se na to podívat, na náhledu je Zlatý Freddy, obsahuje obrázky, které nejsou doporučené dětem mladším 13 let, to jsme ještě u žádného takového videa teda neměli, nevím, jestli to má být jako lore té kazety, nebo jestli to fakt jako týpek říká jako upozornění. Byl tady muž s fialovým trikem a jeden den ztratil všechno, co měl, a když vzal svůj poslední nádech, tak... OK, takže jo, že řekl I will put you back together, že jo, to řekl Springtrap, myslím, že na Michaela. To byl sound effect toho, jak ho sežvejkl asi ten Spring Sweet, hádám. To bylo hodně nepříjemné, já jsem ten zvuk určitě slyšel, on je teda fanmate, to někdo nahrál, ale vím, že ho hodně moc rádi v těchto animacích lidí používají a je tak strašně realistický a zní to fakt tak strašně real, že... O, to je ta songa, která... Ojojoj! Na kouknu se, kouknu na kameru, kouknu se zpátky a najednou jste ve Springtrap, bráško. Tak tohle jsem nečekal. Tohle už je trošku moc, možná, tohle video. Výborná práce na to, že týpek má 2000 odběratelů, takže ho běžte fakt podpořit, protože tohle je zas asi jedna z nejlepších animací, co jsme tady viděli. No jasně, Afton. Ne, končíme, tohle video ne, tohle fakt ne, to už je moc. No a na konci, accidents happen, nehody se stávají, no tohle ta byla dobrá nehoda, no. A poslední videjko, který tady dneska máme, je Yellow Bear 1986, žlutý medvídek. OK, jsme ve FNAF jedničce, máme tady klasický cancel, dobře. Dneska jsme tady ještě nikde neměli jumpscare, což se většinou stává. Dobře. Možná mít budeme. Co jsem říkal? Hezky nakonec, třešnička na dortu, že? Poslední animace, reálně posledních 10 sekund tady a dostaneme jumpscare. To byla ta Golden Freddy, dobře, teď bude za ní. Že jo? No jasně! Já jsem to tak strašně koldul. OK.
Dobře, já si myslím, že z dnešního videa to stačí. Tyhle poslední videa teda byly moc. Já doufám, že se ti video líbilo, jako vždycky pokud ano, nahoď like pro další animace, doporuč mi nějaký autory dolů do komentářů a zatím ejhoj, Icon Family.